Čau, dneska si zahrajeme takovou jednoduchou onlineovou hru, kde budeme rozhodovat, jestli lidé patří do nebe nebo do pekla. Jdeme na to. Je tady nabídka práce, potřebují pomoc u nebeské brány jako inspektor toho, jestli můžete projít nebo jestli půjdete do pekla. Budeme kontrolovat duše, které cestují do posmrtného života a buď je dáme do dobrého místa, nebo do špatného místa. V překladu je to úplně jednoduchý, buď nebe, nebo peklo. Náš plat je $10 za duši, to si myslím, že je celkem dobrý, protože umírá hodně lidí, a já se chci ucházet o tohle místo, takže máme tady dobré skutky a hříchy. Oh, ahoj, to je asi náš šéf. Smrt je náš šéf. A bude nám nejspíš dohazovat zakázky, takže ty musíš být ten nový inspektor. Je to tak. Ano, to jsem já. Mám tady dlouhou řadu mrtvejch lidí. Vidíš to? Nevidím zatím. Tvoje práce je jednoduchá. Musíš se rozhodnout, jak stráví zbytek svého života. Svého posmrtného života. Tak. Když se podíváš dolů, vidíš svoji knihu pravidel. Doporučuji ti, abys ji přečetl. Je tady nějaký, jakože můžeme se rozhodnout i špatně, nebo nic takového jako není. A vidíš ty tlačítka nahoře? Aha, zelený, červený, jasně, zelený, dobrý, červený, špatný. Chápu. Dobrá, a mám zacinkat ve chvíli, kdy budu ready. Takže přečteme si pravidla. Dobré skutky a hříchy. Nejdůležitější faktor pro rozhodování se, kam půjdou duše, záleží na jejich počtu dobrých skutků a nebo hříchů. Když má duše víc dobrých skutků, měla by být odeslána na dobré místo. Pokud má více hříchů, měla by být odeslána na špatné místo. Okej. Okay. To mě připomíná, pokud někdo sledujete na Netflixu The Good Place, je to strašně dobrý seriál, kde spousta lidí bylo odeslaných právě do Bad Place, ale mysleli si, že to je good. No, já vám to nebudu spoilerovat. Podívejte se na to. Podívejte se na to. Je to dobrý seriál. A kdo to znáte, napište mi to do komentářů. Holy mother forking shirtballs. Pokud má duše úplně přesný balans mezi dobrými a špatnými skutky, můžeme rozhodnout my. OK. Cink. Jdeme na to. Co tu máme? Kdo pak nám přijde? Čau. Máš zajímavý obličej. Nechci být mrtvý. Můžu jít domů? Ne, to bohužel nejde. Už seš mrtvej. Takže, Mia Garcia. Narodila se v roce 94. To je celkem mladý. Takže, dobrý skutky jsou, že recyklovala, a ty špatný jsou, že je alkoholik a má předsudky. OK, dobrá, no záleží, jak moc velký alkoholik, ale vzhledem k tomu, že nám tady přebývají ty špatné věci, nedá se nic dělat, je to bad place, jdeš do pekla. Další člověk, prosím. Dávejte, zajímalo by mě, co je pod těmi padacími dveřmi, které jsou pode mnou, ale to se nedozvíš, kamaráde. Jacob Morris, takže, aha, pomáhal starým, to je dobrá věc, pomáhal starým, to si myslím, že je superová věc, byl odvážný, nevím v jakým slova smyslu, ale je to tady jako dobrý, takže super, super Jacobe, a dělal dobrovolný, veřejně prospěšný práce, což je skvělý, ale jeho prohřešky. Egotistical. To nejspíš znamená, že to je egoista. Byl to cynik. Tak to na tom není snad nic špatného. To občas prostě se může stát. A šikanoval ostatní. Ajajajajaj. Nedává mi to trošku smysl, Jacobe. Ty jsi pomáhal starým a dělal si dobrovolně veřejně prospěšné práce, ale zároveň si šikanoval ostatní.
Jako tím, že jako obtěžoval ostatní, tak tady máme jako, že šikanoval, ale zase pomáhal starým a dělal dobrovolně veřejně prospěšné práce. Otázka, jestli nedělal ty prospěšné práce, aby se očistil od těchto hříchů. Bych se potřeboval zeptat na nějaký další věci, protože my nemůžeme se prostě doptávat. Nemůžeme. OK. No, jestli se nemůžeme doptávat, tak zatím to vypadá, že to je prostě douchebag, který pomáhal jenom proto, aby se sám sobě jako zalíbil a nedělal to pro ty lidi. Takže jdeš do pekla. Sorry, brácho, jdeš do pekla. Dobrý je, že vlastně neneseme žádný následky a jenom vyděláváme peníze. A, vypadá to, že jsme hotoví. Tak jo. Skvělá práce, kámo. Díky, smrtko. Díky. Teď jsme se smrtkou, kámo, takže to je dobrý. Takže, den jedna. Zvládli jsme dva. Dostali jsme $20. Neudělali jsme žádnou chybu. To je skvělý. Dostali jsme $20. Můžu si za ty dolary něco nakoupit, nebo jsem prostě teď jako taky mrtvej a jenom prostě soudím lidi. Čau, smrtko. Čau, taky tě rád vidím. Je dobrý, že jsme prostě kámoši se smrtí. Vedl jsi fakt dobře včera. Můžeš to dělat znova, viď? No jasně, samozřejmě. Slyšel jsem něco ohledně významných dobrých skutcích a významných hříchách, což znamená, že nám to nejspíš teď udělají těžší a budou tady jako dobrý a špatný skutky, které mají větší váhu. To chápu, to je jasný. OK. Naše pravidla byly updatovaný. OK. Takže, pokud má duše nějaký významný dobrý skutek, musí být odeslána do dobrýho místa, do nebe. A pokud má špatný skutek, který je významný, musí být prostě odeslána do špatného místa. Zásadní dobrý skutky a zásadní špatný, pokud jsou jako vybalancovaný, tak záleží na ostatních jako dobrých skutcích a špatných skutcích. Důležitý pozitivní jsou, pokud bojoval pro svoji zem, pokud daroval peníze na charitu, pokud zachránil život, adoptoval dítě bez domova, anebo nakrmil hladové. A špatný, jako hodně špatný, jsou vražda, krádež, lakomost. Dobrý, cink cink, smrtko, jdem na to. Pojď, sip nám ty lidi, jsem zvědavý, kdo nám dneska přijde. Čau, brácho. Čau, Georgie. Takže, uklidil odpadky, držel dveře otevřený pro někoho, kdo vcházel. Skvělej, dobrý skutek, Georgie. Zachránil život, to je dobrý. A pak byl drogově závislý a greedy. OK, máme tady dva zásadní činy. Jeden je pozitivní, jeden je negativní, ale převládají potom ty pozitivní, takže jdeš rovnou do dobrýho místa. Brána otevřena. Další, prosím. A, takže byl, měl kuráž, byl pilný a pomáhal starým, ale byl líný a kradl. OK, kradl, negativní, špatný, fuj, to je super špatný, pojď, cink, další. Co ty, Sofie? Vím, co říkají moje papíry, ale přísahám, nikdy jsem nikoho nezavraždila. Je to všechno velká chyba, jo, jasně, samozřejmě. Recyklovala, vynášela odpadky, ale byla upřímná a vraždila. OK, tohle je chyba. Budeme věřit tomu, že to je chyba a pustíme ji do dobrýho místa. Bylo to v papírech. Co když udělali chybu? To vlastně teď asi zjistíme. Pojď, další. Možná jsme udělali chybu, já nevím. Oliver. Pomáhal starým, byl upřímný a ignorant. Tak to je všechno v pořádku. Můžeš dál. Myslím si, že nám právě skončil den. Cink. A konec dne. Tak jo, teď zjistíme, jestli nám tam ta borka lahala nebo ne. Vidíme se zítra, brácho. Líbí se mi, že jsme prostě se smrťákem takový kámoši. Den dva. Dal jsme 4. Chyby. 0. OK, takže to fakt byla asi chyba.
Takže to fakt byla chyba. My si musíme dávat pozor na to, co se v těch papírech píše, aby jsme fakt byli spravedliví. Protože když je někdo upřímnej, tak nám asi nebude krást. A další pravidla. To musí být spasená duše totiž asi. Musí ukázat správnej dopis spásy. Všude je byrokracie. V nebi, v pekle i na světě. Už to je úplně všude. To je strašný. Lidé, jasně, můžou zkusit sfalšovat tady ten dopis, takže musíme zkontrolovat jméno, tu ochrannou známku a tak podobně. Správný dopis musí mít jednu tady z těch známek. OK, chápu, jde to dobře, sprťáku, jdeme na to. Takže, bráško, a tady to máme. Je to správný logo, je to dobrý. Oscar Rogers, 815056. OK. Je to správně, jdeš do zeleného místa. V pořádku, Olivere, jdi dál, byl jsi spasen. Kot mám dál, cink cink. Dejte mi dalšího člověka, tady se tváří trošku znepokojeně. Ukáž. Bojoval za svoji zemi, OK. Ale tohle všechno se počítá jako pozitivní, což znamená, že super dobrý skutek. Jdeš do zeleného. Bojoval si za svoji zemi, udělal si dobře. Další! Další! Co ty? OK, ten mě trošku zdisoval. Působí podezřele. Tomas Brodeur, 895218, to sedí. A stamp správnej. OK, jdeš do zeleného. Jdeš do good placeu. Další! Zatím si vedeme dobře, neudělali jsme ani jednu chybu. Displays is cool. OK, díky Hano. 1-1-2, 1-0-4, to sedí. Hana Rodriguez. A máme tady správný razítko, takže jdeš do dobrýho místa. Užívej si nebe, Hano. Oh, já jsem udělal chybu? Trash belongs in a trash? Cože? Bůh přišel a vykopl jí? Aha, to byl špatný dopis? Co v něm bylo špatně? Tohle je posmrtný život? Opravdu jsem mrtvá? Ano, Madison, jsi mrtvá. Takže, poděkovala řidičovi autobusu. Fortnite, chápu. dobrovolnictví, jasně, veřejně prospěšný práce. Ale byla hrubián. Byla drogově závislá a egomaniak, takže víc špatných než dobrých, jdeš rovnou dolů. Ale moment, mě fakt zajímalo, co bylo tam na tom špatně, jestli to bylo špatný razítko, nebo jsem překoukl jméno. Ne, ale udělal jsem jednou chybu. Jasně, smrťáku, jsem v pohodě, jenom Bůh je na mě trošku naštvaný. Ty seš v klidu, já vím, ale Bůh ne. Den číslo 3. Zvládli jsme 5. Chyba 1, což je minus 10, taktakže máme 100 dolarů. OK, teď musíme kontrolovat věk a všichni mileniálové musí být odesláni do pekla? Ne. OK. Všichni lidé narození mezi rokem 85 až 2000 musí jít do pekla. To se mi vůbec nelíbí. A to je jako nad ten zákon s tím super dopisem, nebo OK, tak pojďme. To se mi vůbec nelíbí, protože bych šel do pekla. Tak pojď, cinkáme. Tak co, budeš mileniál? 53. Nice bell, díky brácho. Zachránil život, ale je tady super dobrý skutek, takže zelený, jdeš do nebe. Další. Čau bráško, 61. Není mileniál. Moje žena je další v řadě. Udělala nějaký fakt špatný věci. Prosím tě, abys jí nechal do dobrého místa. Tak to nevím, bráško. Ty jdeš do dobrého místa, to je jasný. Protože máš víc pozitivních než negativních, ale jestli tvoje žena udělala špatný věci, sorry. Já nemám jak to tady projít.
Já nejsem úplatnej. A navíc se mi nenabídnul žádný úplatek. Takže nemůžu být ani úplatnej. Tak jo. Jednak mi vynadala, už když jsem přišla. Ale nosila ven odpadky. To je dobrý, nebo uklízala odpadky. Ale podváděla, byla cynická a ignorantka. Takže sorry, ty jdeš jinam. Neměli jsme tu zatím žádnýho mileniála. Zatím jsme nemuseli žádnýho poslat do pekla. 94. Mileniál. OK, sice bojoval za svoji zemi, ale... Seš mileniál. Já jsem ty pravidla nedělal. Sorry. Další. Další. 87. To je mileniál. Sorry. Do pekla. Kdo dělal tyhle zákony? Kdo je dělal? Proč by nás všechny dal do pekla? 90. Mileniál. Automaticky do pekla. To je špatný zákon celkem. To... Ale zas to jde rychle. OK. Takže, 70. rok, to je dobrý. A teď musíme zkontrolovat jméno. Sofia Shellstrop. Sofia Shellstrop. To sedí. 885752. To sedí. No a pojďme si zkontrolovat známku, protože je poslední. Tohle sedí. Takže tohle musí být Good Place. No, jak to, že je v Bad Place? Co tam bylo špatně? Co tam v tom dopisu bylo špatně? Jak to bylo invalid? Vždyť měla... No to byla jiná barva, co? No to bylo červený pes, tak... Já jsem se na to nepodíval a mělo to jinou barvu. Dobrá. Oficiální dopisy mi úplně jako nejdou. Co si budem? To se mi moc nepodařilo. Ale prostě jí tu nechtěl. Hele, jeden špatnej... Není zase takový problém. Možná kdybychom všechny posílali rovnou do pekla, tak by to nemusel být takový problém. Hele, vydělali jsme $70, jednu chybu jsme udělali, takže nám ubrali 10. Máme $160, asi necháme tady tu práci na někom jiným, protože pro dnešek to stačilo. Dneska jsme si vyzkoušeli, jaký je to být porodce u brány do nebe, jestli lidi budeme posílat do pekla nebo ne. Trochu mi to připomíná hru Papers, Please, kde jsme si hráli na celníky a museli jsme kontrolovat razítka v pase, jména, obličeje a tak podobně. Je to zajímavá hra, můžete si ji sami vyzkoušet, je to zdarma na internetu, dám vám když tak do popisu odkaz. Díky vám, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když mi dáte like, můžete mu napsat něco do komentářů a to je ode mě už úplně všechno. Vidíme se zase příště, mějte se, čau!